Bylo to špatný, já to byl takový... Začátku moc těžší a na konci moc lehký. Dáme si level loser. Jo, jsme losery. Nebo novice? Ne, ne, novice. Víš? Úplně losery nejsme přece, ne. Jo, to nějak skupinově. Co skupinově? Jako, já nic dělám. A tak ne. A jo, vidíte tady, foundationy. Každý má vlastní roh. Jo, tohle. Jasně, no. Každý má vlastní roh. Každý má vlastní roh foundationu, no. Tam stavíš vešky. A musíme bránit ty brány, pokud možno. Blade. Dám si Blade'a. Respektive Tavarku. Blade'a. Na ty brány můžeme upravovat v těch budovách uprostřed. Mhm. Upgrade. Počkej, to má každý svůj budovu, jo? A vy můžete dělat něco jiného. Mám jenom každý vlastní turety. Ale co se týče brán, ty máme společné, že? Můžu jo, ale ty jen máš jen třeba Braxe a já mám Chieftain Tent. Že jo? To má každý jiný. A tam máš jiné upgrady, nebo tam máš stejný upgrady? No. Já no. Můžeš si ho případně opravit, ale má to cooldown ten Rebair. Jo, má, jo. A vidím někde životy těch... Já nebo to nevidím? Nevím. Ale to je tam docela hodně. Jo, vidíš, v té tabulce to vidíš podle mě. Já mám buglí zase ten StarCraft, kurva. Já mám, vidím startov dolů lišť, dolní lištu, takže nevidím HPčka té brány. Ne, to vidíš, nevidíš, protože je to neutrální budova asi. Myslím, že u brány no, nejde vidět HPčko. Jako neuvadí se tam, jo? No, ne. Aha. Ale stejně tam mám ještě. Jo, stejně tam nevidím. A myslím, že ty HPčka právě vidíte v té tabulce, to je v těch 100%. Oni mají malý damage jenom, oni tomu nic neubírají. Yes. Už mám Founder Badge také zde, pokud tento kanál bude někdy větší, budu moc flexit kapáhle. Díky Chenilo. Za Twitch Prime, 2 měsíce. Jo. Jestli se nějak zvětšíme, tak budeš moc flexit, no. Ten Founder Badge je zajímavý. A ten Founder Badge dostanou jenom ti, co si to zaplatí, nebo i gifnutí sabě, to by mě zajímalo. A díky moc za to podporu. Já radši, jak bude jen věžky teďka, to je lepší. Ten je zaplacení, lepší. Jo? Okay. Definitivně ne, ale musel bych se domluvit s kámošem, aby mi převezl na flashce Windows. Aha. Jo, takhle. Tak jo, nainstaluj si Warcraft to má dát, můžeš hrát s náma konečně. Zase, po tak dlouhý době. Vždycky přijdeš, jednou za uherský rok a pak se odmlčíš na 3 roky. Kdo? Blade. Jo, Blade, pozdravujem stream. Jo, jen první 25, no. Jsem viděl, no. Já nepozerám do chatu, sorry, jako. Mě asi zničí... Tudoret, to je jenom golda na opravu. Podle mě je lepší stavit víc tudoret než upgradeovat, protože když tě zničí, tak přijdeš o hodně. Mhm. Ten doplní doma. Jo, jako mají regen, ale... Když tě zničí prostě velkou tudoretu namasovanou, tak je to velká škoda, než když tě zničí nějakou malou stračku. 6 nočných za sebou, jo, Blade, tak... To máš velkou. Ty nevybereš. Ano. Já jsem raz brigadoval v práci, taky no. No tam tiež čisto nočne se zdělali po brigadníci. Když bylo tiež bylo na piču. Právě jsou ty plameny kolem té turety. Dřív si neměl 6 nočních za sebou. Tak to je jiný, tak to je jiný hardcore. Já si postavím nějakou tu koltaverku.
Potřebuji nějaký ten frost. Kámoš, tě, co robí na smeny, tak má jeden týždeň 5 nočné za sebou. Ale on, ale mu se středají 3 smeny. Týždeň ráno, tom nočné a potom poobedné. To je asi tak, no. Asi čtavelka má asi největší range. Ano. Od 200 do 850, takže to je takové. Já mám nový splash. Má nový splash, no. Ale zase útočí a má velký damage, ale útočí jenom do pozemních. To taky stejně hrát na tu dolu. Ale bys nevěděl taktiky. Tyjo, oni nás to, ne? Bančičky. Já nevidím, kolem. Oh shit. Dávaj nám prekliati, dávaj nám misty, kvůli. Jo no. Kdyby neutočili vole po turetek, tak by to mohla být zajímavá hra, ale takhle. Tak jenom ty rančetka, že otočí. Chceš prostě fokusnout nejdřív ty rančetka. A srát na ty jenom. Ty věšky se zatím stíhli healovat, takže. Jo, zatím to dá, no. Jinak v tom vašem tom Weapon Smithu a tak máte upgrade, který vám umožní dělat lepší výzkumy a ty a taverky a tak. A čo on má ten tvorca s tím 300 sekundovým cooldownem na tu opravu? To je snad v každé jeho mape. Ano. Tak on to tady to, že jo? Tady na to přišel, nebo tady to nějak jakoby navrhl? Tu abilitu a potom to implementovat do survival chaosu. Ale já jsem ale na tého stránce, kterou má, tak tam má napsaný, že chce udělat ještě další mapy, že chce udělat něco jako jungle trolly. Akorát, že to bude jakoby ještě nějaký více reel. A pak ještě nějaký další má představy o mapách. A zatím se do toho nepustil. Takže nevím, jestli to někdo udělá. Firebunker, jo? Tak já si postavím i ten Firebunker. Vypadá zajímavý ten Firebunker. No, budem šetřit trošička. Třeba aj urobit nějaké upgrady. Yes. Já mám pocit, že přijdu o ten podělaný turret teďka. Aha, to má ještě do zápek. Možná. Právě teď se do toho pustí další vlna. A. Těžko říct. Ty oni ještě obživujou. To má ceři. No a to je otočen, no jo no. Oni obživujou. Oni obživujou rangetka. Já taky přijdu o ten kanon. Obrán nebylo... Hej, dá se tady mezi všichni gold ping tam? Neviděl to nikde? Asi ne. Ale můžeš si zvýšit HP regen o buildings, o bodov. Obrán nebylo ve Warcraft to nikdy vidět HPčka. Jo. Můžou mít 50 nebo 10 tisíc, nikdy to nevíš, přesně tak. U těch brán to nikdy nevíš, no právě. Já jsem přišel o druhou turetu. Takové u neutrálních to nevidíš ani u zlatých dolů u stromů a tak, že jo. Případně opravit alebo upgrade nutně vežit. No, když jsme vzali ty gold income, tak je to na hovna. Ty rychle se zvyšují, ale mně se tak gold income furt stejný na 20. I když máme postavit dvě a to tak asi všechno. To přežili všechny věši. Já jsem přišel o dvě. A jedna to nepřežili. Je to chutí slovo, no i ta druhá ti spadla. A ti jsem tě zhřela, jo? Jo, a ti dostaneš koukám... Tak. What the fuck? Probili jsi to. A 20 goldů stojí ta druhá. Dostaneš bajke z toho 8. No, ne. To prodáš, když to si jdeš prodat. Já jsem to neprodal a dal mi to. Jo? A to opravím.
A bude je Silvestrn Gate. Pravím věžičku. Je už potřebujem. Jo, mi to taky vrátilo gold, když mi to zničili mimochodem. 8 goldů mám. Tak ti to aspoň něco. Jo no, 80%. Oh fuck. Tak už to prošlo i tady. Myslím, že to projde asi všude teďka. Jo, tak já jdu rangerky, ale. Nejdou no, aspoň nějaká výhoda. Zase jde nějaký ten... ...petro, ale. Nebo se tomu docela dává. To je asi, jak to šlo do Blackyho, ne všechno. Jo. Jak to bránu ničí i z druhé strany, ne, jak jste rozhodli. S tomu pomáhat. A dal ti to prachy na 8, no máš 8. Aspoň že tak, no, aspoň že to vrací prachy. To je lepší pofokusovat jednotky, než to posne. No. To nevzdávím. To z něj hýlujou mi připadá. Koukám, tahle mapa je stejně zajímavá jako můj život. No. Tak to. Tak to je smutný, ale. Tak, druhý pokus to je nahrát na svoji flešku, vole, nějaký data. Ona je zajímavá, akorát je blbý, že nevidíš, že HPčkou brán. Napsám. Co? Kdo tě mě jde napsat? No právě no. Já myslím, že to je v tabulce, ale nějak se to nemění, no. Já si žil od těch do? Nevím. Hlavní? Asi jo. To by bylo. Dává smysl. Je vše, že já nevím prostřele, já vám to nepomůžu navrch. Prdeli. Jak si pomáhají, ne, ty dvě skupiny hnusů. To byla ano, kde už jste odkladovali, takže tak. Hot. Nepomoc. Chceš tu bránu upgradenu přímo? Abys to aniž bych opravil, myslíš, že se opraví sama? Už je tam padla? No, no, měli bychom asi opravit všechny tři brány teďka. What the fuck? Já ti nepomůžu. No to vidím, že si no, to nevím, no. Prostě jenom ta AI věška je. Ty máš 62 goldů, ale zase ti to zničili, no. Já myslím, že ti to zničí asi všechno, že to nedáš. Jinou nezabiješ. Tak prdeli. Kdyby to aspoň vrstalo 100% goldu, to bylo lepší. Čelo se dlouho, no. Bude ještě trvat. Ale ke zničem, já tak půjdu na vás. Jo, ale už by málo. Už zabijem. To bude trvat 3 roky ještě, než to dobojou. Jo, ale já neskoušte zničit ani to blbý, on půjde, on se strašně healuje. Jo no. Teď mu to nedělá nic, jo, on tam jak... A mi prostě chvilku moment, kdy mu ten damage nedám prostě. Tak to je...
Já už ti nepomůžu, je to jeho otázka. Ty vole. Zkus fokusovat jednoho aspoň. Takže dobře, že ten pitch tower nebo je střílet na blízko. A nebo to prodej. Teď to jde k nám a zabijem to. Jo, taky možnost. No, to stejně zase dostane stejný koldy. Ale to snad vyřeší už rychleji. Ty vole. To je srandu, ne? Hm. Pozebe Vajta. No. Ne. To zabije, teď mám strašně moc tavarek, že jo. Ale oni se hrozně healujou. Tak když fokusuje jednoho, tak se nevýhlujou. To by to šlo fokus. No vidíš, tohle to zabije. Tohle když má upgradenutý tavrky. A bohužel ty basic, ty bombard tavrky nestřílí no, protože mají to minimální range. To se to. Fuck. Nice, ale... Nech si nějaký prachy pro sebe, abys měl na taverky. Tak já budu jít na electricity, ta je dobrá. Upgrade completed. Tyvo, letecky, jo. Oh shit. Gargoylové. Mě zajímá, že jsme se na to. To naprosto zničí. Jo. Strýc Lothar tě potřebuje. Artax se moje. To ještě přeskakuje. Díky za follow. Děkuji. Moc si toho vážím. Přeskakuje, jo? Kdybych měl náhodou Battle.net, tak si můžeme zahrát klidně. Ale jo, to jde. To není tak těžký. Jako ono vždycky vypadá, že jich je hodně, ale vlastně jsou slabý hrozně, oni mají třeba jeden damage, jo. V tom počtu jsou ti schopno zničit tu retu dvě. Tak no, možná, jako, ani ne. Jako poškodit možná, ale. Letecký tam jsou schopni. No. Jo. No. Jinak tam psal, že tu prostřední taverku by si směl nechat na auru. Což je... Asi ta basic armory, že? Ale to potřebuješ grunt status. A to už máš, jo? Tak já si teďka taky našetřím. Myslím, že ten gold income se zvyšuje automaticky, jestli jsem si dobře všiml. Nice. Tak si taky jak bude jednu. Už budu gruntem. Jo, tady můžeš upgradovat hitpointy všech budov. A potom různé další ability jim dávat, nice. 30%. Plus 10% attack rate. Tak, ty jsou letet, je celá celá celá. Thanks, jo, už jdou, no. Ty mám, ty máš. Tyjo, ty mají damage, hodně. Nemalej damage. Tak tohle mi zničí jak nic, tohle taverku. Střílejte do nich, a ne do těch, do těch kriplů na blízko. To vždycky jdou do těch nejslabší věšky.
Jo no, což je dobře, protože nechci ztratit silnou. Silná je moc důležitá. Ale zase tady toho neudělali. Trávíš kam nejvíc HPček, oni mají si stejně co. Stejně. Asi hmm. Hádíte do toho pavuka, kurva. Ups. To blbý. Já nevím, jestli tu koltaverku mám postavit na začátek nebo ne. Aby to střílelo lípe. Jo, ty jsi Blacky nezabil všechny ty střelce? Ne. Proč ne? Hodně přišel ten nic. Jsi vždycky fokusnul ty střelce jako první. Ty letní kaury nejsou špatný, jenom polky takový. Já si myslím, že jsi silný, no, taky no. Když máš Supreme, jo, tak ty už má damage jako vado. Hm? Jo, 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 to, no. Je silná. Supreme Tower. Horší je, že nejsme schopni dostřelit na ty zbylý dva pavouky, vole. Pomohu Blackie. Na jeho straně už teďka, slovně. Hm. To ano, ti tam jsou dobře zašprecovaní. Vyhrovat, no. Dobrý jsou ty heat towery, protože oni redukují armor o 2, že? Heat towery? Což ty fire. Ten orkský bunker. Jo. Jo, tyhle. To má to splash, že? 50. Právě no. Ale dává do... Ani dokonce redukují armor, jo? Jo, ale to potřebuješ basic heat shock. Jo, to potřebuješ upgrade. Potřebuješ upgrade note. Neviditelný, ty vole. Street Solotar tě pozem. Detection range, musíš si upgradeno ten detection range, ten basic magic sentry. Je, čau vidíčku. Zdravím tě vidíčku. Tady posílám peníze. Stahovat 175 giga s vesnickým internetem stojí za to. Jinak zdravím pánové, nějaký chill play po poraní. Jo jo, zahrajeme. Taky zdravím. Ty stahuješ 175 giga, jo? Tak to bych nechtěl teda s vesnickým internetem. Já, jsou už silný. Fuck shit, já jsem zapomněl vůbec úplně upgradeovat. Ty range jsou silný, jo? Typu, že to rozmlátí ty právě. Ne, v pohodě. To mělo být v pohodě docela. Tu hlavně to rozmlátil, tu bránu. Tak to rozmlátil. No, bráno rozmlátí, ale mě nerozmlátí určitě. Já jsem dal upgrade detection range, ale moc to nedetekuje. Protože to je jenom 6 na 600, že? No. Dalších 10 goldů je to 700 a typu už tak půjde dál, což je úplně... Fuck. A... Teď 800 range, to je mojí... Víš, že v té rohu, tak pokud se tak ráno, je málo. Vím, že to ono... Ať to aspekt, jo. Že útočí a jsou zviditelní. Jo no. Přesně tak, je to opravdu. Já to musím někdo upgradenout. Teda opravit tu bránu asi. To já to udělám. Bych to možná i taky udělal, ale...
Ty už máš tu auru, jo? By si taky postavil potom. To Blacky... Moje stav bylo lepší, tak jen věštím video na to. Blacky, ty bys měl postavit stavarek. Tam moc teda nemáš. A víš, že máš tu repair ability, ty věšky. Já vím. Dobře. Nice. Ta věška mě si chcípne, jak to tak vidím. Kde ješ? Myslím, že to... Tyvo, kde? Za prdele, draci. Bože! A mrazem. Ty vám to zhlasili. A ještě katapulty. Ještě katapulty k tomu. Jako? To je mrazený, ne? Jo no, mrazí mi to no. A ty katapulty do toho taky nejsou příjemný. Já nevím, co mám fokusovat, jestli ty katapulty nebo ty... Já jsem ještě hrát, já jsem to bude střílet ty katapulty. Jo, já taky asi no. Já nemůžu nic... Ten mrazí ty budovy a pak nestřílí. Jak mi to mrazí, tak oni i to. Nemůžu kásit ani ty ability na DPR potom. Tak. Pičo, oni mi zničili tu budovu, kterou jsem si dal repairovat. Dobra, další. Jo, okamžitě, když dostanu goldy, tak hnedka stavím další věšky. Jo, ty draky už jsem zadl skoro. Ty už mám, ale... To docela trvalo. To vůbec nešlo tady, to je hrozný. To najes, konečně jsem to zabil. Kod MV, nečekal jsem, že to bude mít tolik. Oh shit. To musí mít ty cinematiky 100 GB v 8K rozlišení. Jo, to teda nevím no, proč by stával 8K rozlišení, když nemáš 8K monitory. Že jo, to je divný. Nevím, jestli by tam dali takhle. Já nemám vůbec goldy. Potřebuji aspoň jedno kolo, kdyby nezničil ani jednu věšku. To by bylo ideální. Hodně štěstí. A boss. Boss jo. Takže nebylo štěstí, ale půjdou jenom nevíc. Nějaké vyložení anti-air tady není, ne? Jo. Ne. Oh shit, East Gate has fallen. South Gate has fallen. Proč to šlechnáš do mě, ty vole? Ty jsi to... Co to bylo? Tak to je fíči, jako mi to rozeberou takhle. Prostě mám ani... Jo no. Jak to mrdá, ty vole. Já bych mohl odstránil. To zvládneš, oni to šlo na Blackýho. To to rozjedle. Jsou to rasisti. Rozebrali mi zase tu rety, ale... Vždycky jdou po černých. Že jo, Blacky, jde hrozný s nima. Přesně tak. Jak tak sleduji, není to lehká záležitost. Myslíš tu mapu? Tahle mapa je těžká jak prase a to mám skoro nejlepší obtížnost. Píče nebo si tady kurva, to si to Blacky nemohl nechat kurva. Blacky tam má jednu věšku.
Jo no. Jo, problém tam měl. Kdyby jako mohli jít klidně po mně, tady mám bez věžek, jo. O, za ty bossy jsou goldy? Tak jo, jdu o dvě čtyřkový, vole. To musím... Musím vyhrát toho bossa, ne, to nevyhru. A za ty bossy jsou goldy, jo, to jsme tušil. Tak to je dobrý, aspoň něco. Ježišmarja. Ne, pojďte po mně, já chci, no nice. Konečně jdou po mně, šojení. Ti pomáhám. Jo, to je dobře. Ty bose. Ale to sem nedám totiž. Ta posledná série byla dobrá sračka. Poslední epizoda Game of Thrones byla sračka, jo? Já nevím, já jsem to nesledoval. Já nevím, že tam bylo všechno... Tak to je sračka. Já jsem jenom počul, že to byla úplně nejsi celá ta hra. Teda celá ta série. Celý ten seriál. Tak to říkala Batros. Tak to říkala Batros. Ale veď mi vyhrál to vose. Já bych rád ti pomáhám, ty vole. Jsem to vyhrál. To byl prostý výžer. A zase. No, kurva, ti pomáhám jak se dá, ale... Ej, vole, to za dobrou to naše, bro. A ne, aspoň máš goldy a můžeš se upravit, no. Tak, ještě tak, já za odměny tady opravím nějakou bránu. Že to severní byste měli opravit. Opravte tu severní bránu, ale. Dobrý. Já si tu auru konečně už taky. To je dřevka. Teď půjdou, no. Orkové. Já přefokusovat na ty dřevka. Největší sračka byl ten Night Fight. Aj. Ještě že vůbec nevím, o čem mluvíš. Já taky ne. Protože jsem Game of Thrones nesledoval. Jo, jaký to bylo? Bude tam tolik penisů, jako když říkal Butters? Tak se ani moc nářiš, to druhý. Jo, ani jedna ture tam mi nepadla. Jak nic. Já myslím, že snížil ze 3 armoru o 2, ale... Nice. Blacky se teď musí vybavit. Že musíš si prostě nechat goldy a všechny utratit ze své věžky. A ty vole, ty mi to neničili. No, já jsem třeba, mě teďka nezničili vůbec nic a to prolomili bránu. Já už mám dost věček na to, abych tady to. Já opravím tu bránu. Bez stern. Možná by to stalo za to i upgradenout postupně. Pomalu. Great completed. Neviditelné jednotky, výborně. Jo, oh shit. Jo. Magicky. To nejsou moc silní naštěstí. Ale těch rajdů je tady fakt hodně. Vidím.
Já nevím, jak ty ridery tady budu dávat, jakože. I když tahle věž docela dostává. Bom. A 6 za 100 jde na Blackyho. Fucking racist. Já, no, jsou to rasisti. Zabijte ty mágy, já nechci přijít o tu věžku. Střílejte, kreténi. Ne, moje věžka, která je nabuskená. Vyhájte ze skurvení. Vypněte zmrtví. Ale keby to stále to neměnili ty věže fokus, keď ty jednotky zmizňu. To je na hovno. Jo, no. Ty vole, zabijte ty mágy, kreténi. First try a na výhru, přesně tak. Jinak to ani neumíme. Kežby. A tohle je skoro nejlehčí obtížnost. To je to jako Jungle Dungeon v plnom počte hráčov hrať. No a to je právě těžší, ne? Jo, čím viac hráčov, tím je to těžší. Dostali jste se vůbec po bossa v té mape? No, když jsme to hrali ve třech, tak jo. Tak jsme se dostali úplně na konec. A tam jsme si se skapali, ale dostali jsme se úplně k finálnímu bossovi. Já jsem to dohrál o troch. Jo. Tak to no. My jsme skapali na tom finálním bossovi, ale přitom ubrali jsme mu fakt jako hodně, ale potom nás nějak zabil. Pak jsme to posrali. Už ani nevím jak. To se dá na něm ľahko zomrieť na tom bossovi, pokud nemáte dobrého healera. Někdo by měl upgradenout ty brány. Já je vylepším, počkej, Vestera. Jo, vylepšil jsem je, hele. Vylepšil, počkej, repairněte ty brány, ne? Měl za to. Ty si utratíš ty goldy. To je chví. Vy jste nic nerepairili. Já jsem opravdu. To už je to dokud. Sorry, jako. Ty nejmenuji. Ty nejmenuji, že na mě kaši. Tak nech si to vajit užije. Ale naše western brána je už vylepšená. Pěkně. Já zkusím vylepšit bránu, když je zničená, třeba i to opraví. To hnedka zjistíme. Ale střelit na ty katapulty vyšliní. Jako toho vydrží ty katapulty, kurva. Hodně. A naštěstí jich není tolik. Anže většina ode mě odešla. Ty dohrajeme Ardu Retard? Hele, to nevím. My jsme hráli Ardu Retard, ale pak jsme to zase tam zasekli. To už bylo docela dávno a já jsem to video ještě nevydal. Já nevím proč ani, ale pořád to mám na skladě. Ale my jsme se tam zasekli na jednom bodě mrtvém a nevěděli jsme, jak dál postupovat. Prostě to nešlo. Aha, ty katapulty jsou fortified, proto jim ty blesky nic nedělají. Jo, ano. To je fakt. To je jediná nevýhoda těch blesků, no, že je nedají do Fortify. Jako nevím, no, jestli je... 200% či Fortify. Právě, no. Ty jdeš pou kamenem na ty, ale ty... Jo, no, ještě tam máte, že jo, jsou bunkry. Já taky. Počkej, multispark taverka, a to je co? Ty jsi vzal, kde je tu multispark taverku? Je to je z toho, ale... Zajímavé.
Multispark taverka. O, oh, vajta bude 0. To je Spotify, tak to bude. Neviditelné jednotky. Fortify. A zase letecký, no, ještě navíc. Hlavně, že jsme já podjeli brány a zrovna teďka do letecký. A denčetka, že jo. Tyjo, další. Kolik jich jde? Podívej se na tohle, co to je? Lol. What the fuck? A bloky mu nejde nic, co je za bullshit? Jak nejde, ty? Tam nic nemáš. On to krv nevidí, vole. Je tak? Ale o kolik toho tady mám já do prdele? Já nevím, kurva. To máš jak moc. Tady nemám nic, co se nic neudělal. Jste za bullshit? Jste vystrali, ne, tady, vole. Já to nechám, že ať mi to všechno zničí a pak to postavím znovu asi. Ty len, že říkat zabijí v pohodě. No, já nevím. Já nevím, co mám dělat prostě. A já to prostě budu upgradeovat. Oni mají ještě ten jo, ještě bounce a tak. Se odráží ten jejich útok. Tak další taverku mi zničili, super. Který úžasný. Ty vole zase. Máš support taverka. Aha. Vyšulini. Máme dlouhý lunch, Michael. Máme no, dlouhý. Tady jsem, když jo, jedině víc, že to healuje o jedno HPčko, se tím dvě. A to potřebuje toho Baitmastera, že jo, na to? Já to mám. Musíme chránit Kodos, no, přesně tak. Kodo zabít. Tak Kodo, Spotify ano. Musíme zabít Kodos. A proti kdo mám tolik? To je rasismus taky, vole. Proti červeným. Koda. Ty šolini. Ty jsi zničná velkou. Ještě, že mi Vajt pomáhá. Trošku střílej. Jo, ty to zabiju poslední, jako, víc už toho nebude. To už jsem zvládl tady tohle. Ta velkina. Ne, ne, to je celo, taky tisíc. Vyšel ten leč. To už zabiju. To už bych měl dát. Chtěl by to asi upgradenout ty brány, no, taky teďka. Jižní a severní ještě. No, to už dám. Ale nechápu, kde jste nabrali tolik kilů, White má o 150 kilů víc než já a Sauron skoro taky. A to jsem tady měl tolik dost teďka. Čau moradine. Je bullshit toho fakt, tyhle.
Měž to ve hrách, když lidi vnímají spír a javelin špatně? Není to spír, je to javelin? Tak to jo. Já nevím, jak je mezi tím rozdílení. Mně to přijde všechno stejný. A boss. Bez ranger deck. Mně to přijde všechno na stejný brdo. A já si budu další bonus goldy z toho bose. A Sauron je teď nejvíc OP. Sauron je upgradenit pak ty věžky, teda ty brány. Tak to upgradenit, vyká se zlepšovat a měnit ty věžky víc životů. Jasně no. Fight se to se hodí. Jo to. A já bych se taky měl dělat ty upgrady, no. Basic masonry. Nakrešlo to teď? Asi jo, jsem to teklo. Mě taky. Teď jsme už uhráli. Pekně. Vrapané, přejte. Svoboda, svoboda. Spíre zbraně na blízku a má tuhou špičku, javelin mám nějakou špičku. Aha, Marker mě odpověda, no. Která se podobá do ohne? Aby nešla vyndat? Ha. Jo vole, já to mrdám tu flešku, vole.